Ahoj děti, tak na které stránce si otevřeme matýskou matematiku dnes? Na straně nadepsané 0, plný čtverec a začneme jako tradičně prvním cvičením a vy víte, že začínáte čím? Jasný, čtením zadání, tak se na to podívejte. Přečetli jste pokračuj v řadě a napiš. Tak pokračovat v řadě budeme, aha, tady v těch číselných řadách, které jsou nějaké děravé. A já si od minulého cvičení pamatuji, že tam byl jeden takový problém. A to bylo zjistit před tím doplňováním, jestli budu doplňovat řadu do kopce, čili od nejmenšího čísla do největšího. Takže v našem případě to je 0, 1, 2, 3, 4, 5, takhle to jde do kopce. Od nejmenšího do největšího, ale objevily se tam také řady, které byly obráceně od největšího čísla, které zatím používáme, po nejmenší. Takže 5, 4, 3, 2, 1. Tak jdeme doplňovat řady a pokračovat. 2, 3. Takže to je tady. Takže to jde od menšího květšímu, Takže co je před dvojkou? Jednička a před jedničku je 0. 0, 1, 2, 3. Výborně. Tak, druhá řada. 2, 5. Na levo je menší číslo, napravo je větší číslo, jde to do kopce, takže i hned za dvojkou je trojka a i hned za trojkou, mezi trojkou a pětkou je čtyřka. Tak, dva, tři, více vlevo je menší číslo, více vpravo je větší číslo, takže jdeme do kopce, před dvojkou je jednička, za trojkou je čtyřka. Jedna, dva, tři, čtyři. Tak zvládnete to, tak já vám ty další dva sloupečky nechám k samostatné práci. Přerušte si video a za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Tak máte? Dávali jste si pozor, jestli se jedná o tuto řadu, od nejmenšího po největší, nebo o tuto řadu? Tak uvidíme. 2, pět. Více na levo menší číslo, tady větší číslo. Je to do kopce od nejmenšího, takže za dvojkou trojka. A tady čtyřka, pětka, to už tady jednou bylo. Hm. Jedna, tři. Znamená jedna, tři. Do kopce to jde, takže od nejmenšího, čili začínáme nulou, která je před jedničkou a mezi jedničkou a trojkou je dvojka. Jedna, čtyři. Zase do kopce. Takže jedna, dvě, tři, čtyři. Tohle to zavání, že tady to bude obráceně, no taky ano. Čtyři, tři. Více vlevo je vyšší číslo než to, co je vpravo. Takže to jde z kopce. Čtyři, tři, dva, jedna. Tři, dva. Tady doleva je větší, tady je menší. Takže zase jdeme z kopce, jenže tady musíme doplňovat ta čísla, která jsou před trojkou je 4, a před čtyřkou je 5. Vidíte, jak to je krásně z kopce? Od největšího do nejmenšího 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tak, 2, 1, zase z kopce, takže tady před dvojkou trojka a tady nejmenší 0, 3, 2, 1, 0. Tak, to je moje řešení. Rozsvítíme, svítíme zeleně. Tak, porovnali jste, uvažovali jste podobně, výborně. Takže už začínáte ovládat řady čísel, jak od nejmenšího čísla do největšího, tak i od největšího po nejmenší. Gratuluju!